Její jméno jsem si osvěžil těsně před show, teď už ho nevím, takže je to naše pomoci. Ale je krásná, je to krásná. Krásná je. Slovanská krásná. Ale to oni vybrali v Paříži. Aha. To se ještě soutěžilo bokem jako. Já nevím, či klamete, alebo hovoríte pravdu. Na tom to stojí. OK, toto je show. Že velká část publika je nejistá. Ano. A oni pořád chtějí tomu přijít nakloupat, tím je držím jako v šachu. Aha, dobré. Ale kdybyste měla velkou nejasnost, tak dejte vědět nějakým gestem třeba takhle nebo tak. Dobré. No, ale vlastně od té doby, co jste vyhrála Miss, tak bylo postavo projektu, ne? No, to jo, to jako jsem byla celkom šťastná, protože ono to nebyla žádná sranda. V takýchto horučavách, to vtedy ještě takéto horučavy neboli, no. Ale to keď ste, ja som bola v také kancelárii, kde ten pán jedol cesnak, ale naozaj. Cesnak? Cesnak v takéto horučave. Cesnak. A pamätám si, že som mala, no vôbec človek mohol byť rád, že bol zamestnaný vtedy, v tom 88. roku. Bolo povinný. Pamätám, áno, bolo, ale tiež to nebolo jednoduché, hej, niekde sa uplatniť. A ja som zobrala ten taký, ja neviem, denník práce, alebo čo to bolo. A tam bolo, že keď je v kancelárii vyše 31 stupňov, majú všetci domov. Prišla som za generálnym riaditeľom a som povedala, že mali by sme ísť teda domov. A on povedal, že ja mám sa vrátiť naspäť do kancelárie. Takže to som bola celkom rada, že som tam nepokračovala. No, no ale no tak to už, když to nejste ani schopná spočítať, to je hodne. No. No, bolo nás tam veľa. Tiež bolo teplo. Ale teraz mi utekla myšlenka, viete, musíte na mě pomalý, protože já počkejte, ale já jsem potřebovala, abyste mi dopověděla, to byl sraz první setka po letech koho? Misiek, od misek. 30 rokov to bylo teraz. Jako všechny misky za posledních 30 no, let. No, některé jsou odcestované, některé ano, nemohly ale těch, co mohli a tak no, tam teď boli. Si pokračujte tam, co jste chtěla. No, tak to jsem zabudla, co jsem vám hovorila. A to mě taky dělá radost, protože to máte to, co já, no, ale... Takže super, tak jsme si pokecali. Ale v zásadě je to takže fajn. Chtěla jste říct, že to tenkrát bylo takový trošku divoký. Ano, bylo to také divoké a už vím, co jsem chcela. No, já vám no, pomůžu. Tak v podstatě prvýkrát jsem počula... Jak jste na to přišla? Já tak to prezentuju. Život to tak prezentuje. Jo. No tak v některých mužích to vyvolává určitý zvláštní vzrušení, ale tak nedá o tom, se říct, že to je to pravidlo. Nevím, tak jako... No ne, ale tak počkejte, no ale proč teda pískali? No, lebo ma neviděli, jaká jsem byla krásnunka. No ale, to znamená, všechny ostatní viděli, protože byly blondýny. Vy, protože jste měla tmavý vlasy, tak vás neviděli, takže oni pískali, že vyhrála ta, co ji neviděli. Ne, ono, zase Miloš mi to vysvětloval tak, že to bylo nějaké politické, že v Československu Miss prvou vyhrála Slovenka, ale do toho by som sa nechcela motat, lebo já politike nerozumím, nerozumela. Já to já se do toho nemotám, ale... Ne, ale tak já myslím, že první problém byl, že jako jsme v té době nevěděli, že je velmi neslušný a nezdvořilý pískat na někoho, kdo právě vyhrál, i když s tím nesouhlasil. A možná se radovali. Možno jo, vy do dneška nevíte, jestli pískali nadšením nebo naštváním? Ano, lebo vlastně to mohla být aj obrovská radost. No, tak uděláme dodatečný průzkum. Těch, co jsou živí a byli tam, aby nám dali vědět, jestli to byla radostný projev, nebo projev. No ne, já myslel, jestli to byl nějaký projev, že se jim líbil někdo jiný, nebo se jim nezdá. Já si myslím, že to nevěděli oni posudit z té dělky. Já jenom na tom, že jsem pěkný, no. To je pre vás, alebo? Tohle bude pre vás. Mm-hmm. Jste myslela, že bych nalil sobě, napil se a poslouchal dál, jo? Hej. A je to... A... Cukor. Co cukor? Je tam cukor? No je tam cukor. Mm-hmm. A vy chcete nějakou suchou šťávu nebo co? Ne. A vy nemůžete cukrovku? Nepijem kávu s cukrovkou. Co, vy máte cukrovku nebo něco? Nemám. Vyzerám tak. Ne, já se ptám, že nemůžete cukor. No a kde jsme skončili? Ale vy to nemáte dobrý s tou pamětí. No tak dobře. Mluvila jste o tom, jak ty krásní si můžou udělat to sebevědomí přes tu krásu. Blbý je, že tomu přijde poledne a v oběd a zlomí se to. No. Musím si jít natáhnout. Ale to je v poriadku, ako poobednější spánok je potřebný. Ne, to já vím. Blbý je, se probudíte a už není den. Protože jdu zase dělat testák, no. No tak dobře, tak s tou jdete, tý nevadí těch 10 kilometrů? Ne, nekulhá malý kulhá? Ne. Beží. Čili vy se nabijete takhle od přírody ráno po 10 kilometrech a pak se natáhnete na chvíli, ne? Aby se povolilo svalstvo. Ne, jakože dám si sprchu.
sprchu. Vlažnu. Já to udělám to samý bez těch 10 kiláků. A potom fungujem. A měříte si to telefonem nebo tak? Ne, mám hodinky, ale teda jsem si jich dala dole, aby ano, jo, takový, že se pak podíváte, jaký jste měla tempo, rychlost, tlak, co svaly, srdce. Tlak, srdce, všecko. To je paráda, se člověk pojá na hodinky a vidí, že je živej vlastně. No. Takže nebo časem se tam objeví křížek možná. To je taková, no, tak vidíte, jak se bavíme. Kde to tenkrát bylo? Abyste měla takových parametrů jako dneska. No, tak tenkrát jsem chodila na tu zahradu, jsem musela robiť. No, říkáte musela, čili to byly nějaký nucený práce. Tak teoreticky boli, ale prakticky jsem si to vlastně užívala. A to byla soukromá vaše rodinná zahrádka? Ano. A proč jste musela? No, tak jsem chcela pomoct mamke. Aha, a co tam mamka ale dělala? Já pocházím z pracovité rodiny. Moja babka byla bulharka, jako otcová mama, a byla zeleninárka. Aha. Takže tam to bylo také paradajky už například nikdy. Jsem už dlho nejedla jako zo zahradky. Jak jste to opravila z nikdy na dlho? No. Mezi tím jste zapomněla, jak chutnali. Lebo keď například, nie, keď například idem, niekedy napríklad niekde idem k moru, tak tam tá paradajka má takú naozajstnú chuť. Zase sme odbočili. Ne, to sme odbočili, bože sme mluvili o tých ženách. No vy si takhle odbočujete, ja sa vám to snažím hlídať. Ale jak ste říkala, že je dôležitým pomáhať tom sebevedomí. To určite. To znamená, no ale tak to im nedoporučujete tyhle ty vytrvalecké procházky, ne? Tak určite, že nie, lebo nikoho nemôžete do ničoho nútiť, ale na druhej strane je to... Je to veľkou inšpiráciou, lebo keď ženy majú nejaké depresie, sú smutné, niečo sa udeje v ich živote, hlavne okolo tej 45-ky až 55-ky je veľmi veľa rozvodov. To je zaujímavé, že to je 45-ka až 55-ka a po 55-ce tam dojde k uklidnení, ako nebo? Áno, myslím si, že hej. Jo. Ale zaujímavé je, že mluvíte o tých ženách. Takový, a slyšela ste niekdy o mužích, co prožívajú po 55-ce? Tak priznám sa, že... Počúvajte ma, na rovinu. No, no jak inak? 40% moje klientely sú aj muži. Jo, ale... to by mě zajímalo, no. No, však ja som vám už ponúkala pred tými 8 rokmi, že poďme niečo urobiť. A ja zatím nejsem tak ochablej, jako, ale vy ste mi to nabízela, to je pravda. No. No. A co byste se mnou mohla udělat? A neříkejte mi zase ty úpravy v obliče. Protože... Ne. Poďme pokračovať v tom, že sú aj muži, no. Ale muži po väčšine majú... Viete, tie ženy robia to za zemie. Velmi velakrát. Jak se na to přišla? No tak to už je dneska srovnaný všechno. No, nemyslím si. Víš, no, když chtějí dělat zázemí, tak ho dělají. Když nechtějí, tak ho nedělají. Je tiež pravda, že bychom nemali jít do této témy, lebo může to být aj naopak. No, hej, no. Ale po většině tím se stretávám s většinou so ženami. Tak oni tohle říkají. No, no, to je taková jejich jaksi vize a jejich přesvědčení. Je subjektivní názor. Subjektivní názor, ale zase na druhé straně si povedzme úprimně, že keď trebárs... Ja neviem, majú, rodina má dve deti, samozrejme, nedá sa to dávať do jedného vreca, hej? No. Ale treba manžel opustí manželku, ktorá proste celý život ako keby sa stará o tie deti, o nejaké zázemie, teraz si to predstavuje, ak to bude fajn, že si to konečne užijú s tým manželom a on proste ide a treba znajde si mladšiu partnerku. Tak a nikdy ste neslyšela, že by to udiala žena? Slyšela, ale je to pomenej. Je to pomenej? Pomenej. Mám pocit, že je to menej ako treba... No tak je pravda, že když jsou ty děti, tak je to míň, protože ta žena je jaksi nějak blíž těm dětem, že jo? Ale je pravda, že... A to jsou teda ty ženy, které za váma chodí, já vím... Nie, všeobecně. Vlastně, čo já riešim, keď robím to osobnú konzultáciu starostlivosti o pleť, alebo... kurz sebalíčenia alebo liftingové kurzy, tak vlastne prioritne sa staráme o tú tvár. Ale tým, že ja sa s tou ženou... A máte kurzy, jak si udržať muže? No tak mňa sa to naozaj nepýtajte. To, ja asi nie som tá správna osoba, ktorá by mala na toto odpovedať. Proč? Právě naopak, když máte praktickou zkušenost, ať už třeba i negativní, můžete být plná pozornosti. Já nehovorím, že byly negativní, ale mě to nebavilo potom, keď se tam něco řešilo navyše, co se tam, co bylo pro tam, mě. Jak tam? Vo vzťahu, v mojich vzťahu. Jo. No jo, no tak vidíte, no. Vás to prostě nebavilo, no. On by to třeba rád řešil, ale vás to nebavilo, že jo? Ne, lebo ty konfrontácie jsou pro mě také zbytočné v tom životě. No, ale tak vy teda pomáháte těm ženám v tomhle v té oblasti jaksi i duchovní, i estetický. Tam se to hodně zvedlo, že ta chemie jde pořád nahoru. No, tak ono, jo, ale tak... Teďko všechny ty orgány už si lze nechat udělat, jak si potřebujete, dokonce nebo jak je chce partner nebo přítel. Jak to myslíte?
No, že on řekne, jaký prsa chce, abyste měla, nebo zadek, nebo prostě řekne, abych chtěla, abys měla tohle a objedná to. A taky to zaplatí většinu. Tak partner je spokojený a partnerka je spokojená? Se ptáte vy mě? No. No, já vám můžu říct za nás mladý, že jo? No, já je si... to tak? Jak... Já si třeba myslím, že... A pusy, že jo? Pusa se dělá už jenom jedna. Ta kachní taková. No tak mi zase o tom nerozprávajte, lebo já si nic nedělám. No vy ne, ale dělá... No tak ty ženy, co za váma mají to taky, ne? No, já si myslím, že ty chodí do jiných studií. Jo? Mhm. A tak vy to nedoporučujete? Já nemám právo jako doporučovat, no. Alebo nedoporučovat, protože keď to urobí tu ženu šťastnou, ale no. Většinou ich to nikdy šťastnou neurobí. Ano, to ne, ale to neví. Protože keď se nemá rada, no. Taká, aká je, tak jej nepomůže ani keď se napichá, ani keď si dá urobiť prsia, protože ona se nevidí tými, ona se stále vidí len to, jak vníma seba. Ona a nevidí. Preto napríklad sa niekedy, keď je to už troška prehnané, tak naozaj tie ženy stále idú ďalej, ale nie sú spokojné, stále vylepšujú viac a viac. Ne, ale tohle sa mi zdá zajímavé, to, že sa mají mít rády. Mm-hmm. A vy sa máte ráda? Veľmi. Veľmi. Ja taky, i když mám dny, kdy si nesednu. Tak to máme všetci také dny. Máte, jo. Mm. Nepotřebuju sa na sebe dívať, ja sa mám radši, když sa nevidím. No tak to je... Mě to někdy kazí dojem, ale, protože ta představa jako, je lepší. Ale to je vlastně základ všetkého. Jo? Ano. Mít se rád. Mít se rád a aj se rád pozrieť do zrkadla. A akceptovat to, co tam vidíte. No já vím, co tam vidím, když se tam dívám, ne? Tak jako ale... vidím, že tam je Honzik, ale... nikdy nejsem úplně spokojený, bo mám tady třeba šlicík nějaký nebo něco, jsem přeležený. Ale já jsem vám povedala, že vám dám tu konzultaci, můžeme se dohodnout. Já nepotřebuji konzultaci, já nemám žádný depky, ne? Ale... já se dám no. Na se podívám, čau, se jde. No, a tak to je vlastně, tak se máte rád. Ale trvá mi to díl, to se prodlužuje ta doba, než udělám to čau, no, to souvisí s věkem, no. Dřív jsem se probudil, hned bylo čau, no. Teď to trvá, před polednem udělám čau, ale většinou se musí natáhnout, vůbec na tom vyčerpám. Ale to je jedno, tak důležitý je, že rád se mám vody, takže já mám málo koho tak rád jako sebe tedy. A taky málo kdo tak mě tak nesklamal jako já. Pozor, a v Biblii se hovorí, miluj blížného svého, ano, to jako taky, seba no. Samého. Ano, teď když nemám rád seba, nemůžu mít rád jiných. Ano, ne, to máte pravdu. A já se dávám bacha, abych se nerozdal. A já se rozdávám. No a máte to placený, ne? No nie vždy. Ne, vy to děláte jako charitu, jo? No ono, keď někomu venujete čas, tak to je váš čas, takže... Já vím. Jako, a charitu taky dělám už... Ne, já myslel tu práci, že jako pomáháte nějakým ženám. Tak ono, musíte mať rád těch lidí, keď s nimi se non-stop stretávate a dokážete jim načúvať. No to je pravda. Takže nevím, či to je presné slovo ako charita, ale je to... Milujem tu prácu, naozaj ju milujem. Tak už koľko 15 rokov vám to tvrdím, tak... A no, vy jste ke mně taková malinko jako podrážděná, jakože to nechápu hned na poprvé všechno, ale já jsem takový roztěkanej někdy. Nie, naozaj no, nie. No, ale u vás je to zajímavý, protože vy jste si vlastně vybudoval ty fanoušky a všechno přes YouTube nebo přes sociální sítě, že jo? Dá se říct. Vy jste si prostě nahrával své písničky, dával jste je na video a občas jste jel na koncert teda. No je to tak, že já koncertuju už třeba 10 let. Ano. Ale ty koncerty byly specifický tím, že na ně nikdo nechodil. Ano. Takže tak jsem si říkal, že zkusím oslovit širší základnu tím, že si začnu nahrávat ty videa a dávat to na YouTube. Ano. A nic se nezměnilo, ale... No tak několik ale, let se nic tak, nezměnilo. Tak nic nezměnilo, až pak jednou přišlo 5 lidí. To vás si zaskočilo, ne? No, co? Chtěl být nervózní, co se, kam se derou, je narváno, hele. Já jsem byl překvapený, že nepřilítly kalhotky a jo. Podobně, takže to bylo hodně, hodně hezký. No, ale ono, jak dlouho vám to trvalo? Vy to někde zmiňujete, že to trvalo poměrně dlouhou dobu od toho koncertování s těma videama, než se to tak jako vlastně rozšířilo? Tak já vlastně koncertuju, píšu písničky 10 let, plus minus. Videa na YouTube, no první single, jsem první videoklip, jsem tam dal nějaký 3-4 roky zpátky asi tak nějak. A za tu dobu furt se to tak nějak nabaluje, že teď občas si někdo přijde. No ale oni vám přijdou díky tomu YouTube, ne? Taky,
Taky, ale... Nebo jsou tam určitá část díky tomu, že se tam o vás dozví, ne? Jednoznačně je jich tam mnohem víc než třeba Spartanů, kteří... To je trošku rozdíl. Ale písničkář má v Česku perspektivu. Když je dobrý, jako vy, tak má perspektivu. Češi to mají rádi, si myslím. Právě, a proto mi připadá, že je docela škoda, že se tomu až tolik lidí zase nevěnuje. No tak já myslím, že máme dost písničkářů, ne? Jo, ale... Vy to nechtějte, to by byli vaši konkurenti, buďte rád, že si to tady jako pokáč držíte. Konkurenci oceňuji, protože konkurence posouvá člověka dál. No, někdy ho zasouvá. Zasouvám. A jak vzniklo to pokáč? Já se totiž, prosím pěkně, jmenuji příjmením Pokorný. Ano. A to je všechno. Takže, kdyby se... No, ne, říkali vám tak ve Stehelčevsi, nebo říkali... Otovovicích, nebo co? Otvovicích. Lucka Bílá mi tak řekla a od té doby, ne, tak já jsem chodil na gymnázium do Slanýho, to ještě odbočíme zase mimo. To je docela daleko, ne, Slaný? Tak ze Stehelčevsi je to blíž než vlastně Praha, takže... No a vy má na Gimpl, nebo tak je to daleko? No, tak museli jsme dojít, že u nás ve Stehelčevsi byla pouze základní škola. Jo. A dál... Jaká byla ta škola? No, taková základní, no. Je to... Ale předměty jste měli všechny, ne? No, my jsme, nás tam dohromady v té škole bylo jako od první do pátý třídy všeho všude, nevím, 8 dětí. Vás bylo 8, takže vám mohli, to je moderní škola, mohli se vám věnovat? My jsme sdíleli vlastně tu třídu, měli jsme všechny ty předměty najednou. Byla občas situace, že jsme, byl pokus o sexuální výchovu, jo. Počkejte, a to mělo být pro páťáky, ale byly tam furt i ty prostě děcka z té druhé třídy a bylo to celý takový jako... Já jsem z toho prošel mnohem víc matenej, než jsem tam přišel. Ale to může mít celoživotní dopad na vás. To možná i má. Ale to je nějaká stelčevská škola sexu asi. Ne, to byla sexuální výchova v té škole, to vedla jako učitelka, že vám dala takový jako... A tak to bylo v rámci prvouky. To byla učitelka, učitelka, která zároveň... Tam to vlastně patří do prvouky. Právě, no. Která zároveň učila češtinu, ačkoliv byla Slovenka, což bylo... Tak v tomhle ta Stehelčevs byla vždycky liberální. Jo, je to... My jsme nekoukali doleva doprava. Jako nelpěla na nějakých dogmatech. My jsme to hrnuli a vím, že třeba jsme se jednou ptali, jaký je plurál od slova městský. Mm-hmm. Jo, a učitelka zamyslela a řekla asi městčí. Jo. To přijde městčí je správně, jo? Ale ano. Městčí bylo dostatečně blízko. To bylo, takže... to může vypadat, že se člověk jenom přeslech. Ale pardon, abyste měli jenom jednu učitelku? My jsme dohromady měli asi dvě. Jo. Mm. Ale učitele žádnýho. My jsme měli jednoho takového. Co říkal, že je učitel? Tak, no, právě přesně. No. To já miluju, to je jenom ve Stehelčevsi. A především byl teda tělocvikář. Ano, jo. To je speciální odrůda, no. A oni ho pak ho vyhodili. Pro něj přijeli policajti, jo? No, dá se říct, no. No a tak vidíte, tohle ohromný, to je folklor vlastně svým způsobem takovej a ten se výborně potom může projevit jako vaše inspirace. Ale vy vlastně píšete ty písničky o čemkoliv, ne? Jo, vlastně tak když, když jste schopný to psát i pro fotbalový klub a vy to píšete jako opravdu, že jste takový fanoušek teda odaný? Jo, tak konkrétně pro toho Spartu, když teda jsme furt u toho, tak já jsem fanoušek Sparty, ale zároveň jsem vždycky psal písničky a nikdy jsem se ale netajil tím, že jsem fanoušek Sparty a oni pak mě oslovili, hele, nechtěl bys na tuhle sezónu udělat každý měsíc song, bude to super, máme letos nabušený tým, bude titul, ty budeš hvězda, paráda. A... Tak to vypadá na nádherný rok, já bych do toho šel taky. Když mi to řeknete, tak bych šel hned psát texty, no. No, ale tak jako... Hele, a měl jste nějaký koncept na to, kdybyste byli mistrama teda? Byste vyhráli? Tak asi by byla nějaká písnička o tom, jak jsme vyhráli. No já vím, ale jestli jste měl v hlavě už nějaký koncept? Tak já jsem si říkal, že... Že počkáte? Ne, já jsem si říkal, že jak ono... Vždycky se hledají nějaký jako takový maskoti, proč třeba proč se nedaří sezóně, Spartě se nedaří dlouhodobě. A já jsem říkal, tak a teď se to zlomí a já budu ten, kdo bude jako ten, díky kterýmu se to zlomilo. Symbol toho zlomu. Ale ono naopak, tahle sezóna byla vlastně nejtragičtější za poslední desítky let. Já vím, ale myslel jsem, jestli jste si už chystal nějaký koncept, o čem by mohla být ta písnička, kdybyste byli, jako byla by samozřejmě o tom, vyhráli jsme ligu, nebo já nevím co, že jo. Ale jestli jste to měl už trošku koncept, nebo tak, protože to pak nejde na poslední chvíli, ne? Tak já to většinou dělám na poslední chvíli. A vzhledem k tomu, že první písničku jsme psali jako rok předtím, než skončí ta sezóna, protože sezóna trvá rok, a už
první písnička byla o tom, že se prostě stal ohromný průšvih a celá sezona bude nejspíš úplně na pytel. Jo. Tak jsem ani neměl vlastně... To byla první písnička? Ano, ano. Je to... No tak ale vy jste to možná zaklil, ten mančat. Se tohle zaspívalo, ono se to vyplnilo. Ale vy píšete texty i pro jiný zpěváky. Je to tak. Pro muzikanty, že jo? Píšu pro, kdo se ozve a je nějakým způsobem zajímavý, tak. A jak posuzujete, jestli je zajímavý? Tak. Tak nevím, jestli mě to baví to, co dělá. Jo. A pro koho jste už psal? Třeba pro skupinu Miraj, něco jsme napsali, pro Kubu Děkana, pro Voxela jsem to hodně napsal. A teďka aktuálně třeba s Rybičkama 48, takže... A vy jim napíšete text na muziku, anebo jim dáte text a oni si ho zhudební? Typicky takhle, typicky oni mi dají muziku s nějakým na-na-na, naspívaným. A vy to podle toho. Jak říkáte, a já do toho Ne, víte, samozřejmě, že se o tom manželství pro všechny vedou od dlouhosáhlý debaty, no. Zvlášť teď, když je to ve sněmovně, ale v praktickém životě my se setkáváme spíš takovýhlema administrativníma překážkama, jinak je to vždycky o lidech. Když přijete na finančák, paní v Brandy s Nadlabem na finančáku naprosto skvělá, řekla, s tímhle já jsem se nikdy nesetkal, já musím na školení, přijďte za týden. Jela na školení, já jsem přišel za týden a normálně mi pomohla s daněma na obě dcery. Takže jako ono to jde, ono záleží na lidech. Jo, ale tak to já jí chápu, že musí na školení, ono to jaksi... No ne, tak to není jednoduché. I my jsme byli. No, ale ono to není jednoduché. A koukal jsem, že ústavní soud tady rozhodoval, že jakmile vznikne někde rodinný život, tak už je jedno, jakže prostě stát mu vlastně nesmí klást překážky a tak dále. Což se mě zdá docela rozumný, teda nebo moudrý od toho soudu. No a tady máme, podívejte, kde si smí páry stejného pohlaví osvojit děti. Jo, a to vlastně... Je ta adopce povolená párům LGBT, tak to je to modrý. Tady to žlutý je partnerova biologického rodiče. To znamená, když to má jeden, to dítě, tak ho můžou přijmout oba. Jako. A pak tyhle ty červený, to je bez zákonu. No a u nás je to tak, že když žádáte o adopci, tak můžete žádat jako lesba nebo gay, ale jenom jako neregistrovaná lesba nebo neregistrovaný gay, musíte být tu chvíli svobodný, takže my, když jsme se rozhodovali o tom, jak založit rodinu, tak bychom teoreticky stáli před úplně bizarním rozhodnutím, jestli se rozejít oficiálně před úřady a pak abyste zažádat... byli svobodní gayové, kteří a mohli žádat a potom byste se mohli zaregistrovat a potom už bychom se mohli zaregistrovat, no. Ale teď už je to jako povolený, ale furt jako žádá jednotlivec, furt to právo na to dítě má jednotlivec, ale posuzovaný jste jako oba dva. Pár. Stejně oba dva tam jdete, ale stejně jako potom jste rodiči. Jenom ale vyživovací povinnost a všechny jakoby práva pro rodinu máte, povinnosti máte, nemáte žádný jakoby, nechci říct benefity, to jsou jako normální praktické věci. Ale... Ano, standardní jaksi výhody, které tomu náleží. Ano. Tak to myslíte, že je teď hlavní problém, že tohle by se tím odbouralo? A práva. A práva? My bychom se rádi navzájem osvojili ty děti. Tady, tak. Ano, že by byly vaše společní. Ano. Majetkově tam není problém? No už ne, já jsem Davidovi dal půlku baráku, už je to dobrý. Jste to řekl tak lítostivě, jak kdybyste to chtěl zpátky, člověk. Je hrabivej, jo. Hlavně má přístup ke všem mým účtům, takže jako, tam už není cesty zpátky. No. Ne, ale myslel jsem ze zákona, jako z hlediska. To neřeší ten zákon, no. Nemáme žádný společný, no pak by bylo společné jmění manželů a jo. Pokud je to v pohodě. No pak je společný vlastnictví manželů, no ale dneska, teďko, v dnešní době, když by se jeden rozhodl, že něco udělá s majetkem, To nevíme, jako my jako nemáme katastrofický scénáře, my se spíš soustředíme na to, co nás se spousta lidí ptá, a co když se stane tohle a tragédie? No, a tak my, to musíte chápat, lidi jsou na to zvědaví, protože já myslím, že to není často ze zlý vůle, ale jenom z toho, jak si, že to člověk nezná, neumí si to tak představit, nebo nemá proto takový vysvětlení, protože se tím tomu nevěnuje, že jo? My spíš jsme připraveni, ještě jsme to neudělali, protože jsme se k tomu nerozhoupali, ale musíme třeba zajít k advokátovi a vyřešit třeba dědic, jak se říká, poslední vůli, poslední kdyby náhodou se někomu z nás něco stalo, tak aby bylo jasný, že ta hlava rodiny, která zůstala, takže je hlava rodiny dál. Že je hlava rodiny dál. A že se má postarat o tu biologickou zdravotu toho druhého. Ale to zákon, co vysvětlujete, ten platí v Spojených státech a ještě někde? Asi v Kanadě. V Kanadě určitě ve Velké Británii nějakým způsobem omezeně pro občany Velké Británie, myslím. Aha. A pak jsou nějaký způsoby náhradního mateřství, myslím, že v Indii a na Ukrajině, ale to není cesta, kterou jsme si z objektivních důvodů vybrali, takže chtěli jsme to mít všechno, aby to bylo prostě podle zákonů, podle etických pravidel a podle
aby tam byl nějaký řídící prvek, který řekne, tohle je dobře, tohle není dobře, tohle udělejte. No tak, aby to mělo oporu v té regulérnosti tak, v rámci toho právního. Ale ono vám to jako strašně pomůže, ty lidi, vlastně vy, když se poprvé setkáte s tou náhradní matkou, no, tak vlastně vy nevíte, co od toho čekat, co kdo může říct a tak, takže mezi tím máte třeba psychologický pohovor, my jsme museli jít oba dva na psychologický pohovor v angličtině na několik hodin, že vůbec se můžeme stát teda rodiči. Aha, jestli se způsobili, 360 otázek tam bylo. 360 otázek, můžete tak na matkou mi něco hodit? Slyšíte někdy ve své hlavě hlasy, které by vás nutily k tomu, že byste chtěl spáchat sebevraždu? Ano, ne, možná, někdy nevím. Ne. Jo. A pak tam byla zvláštní otázka, na kterou jsme teda jako váhali, protože to mělo dvě cesty. Počkej, já to řeknu, protože to spletáš. Já to pletu, jo, tak to řekni ty, okay. No, teďka to spletu já. Jak to bylo? Něco jako, že máte blízké přátele, se kterými někdy berete drogy? A teď jsme říkali, no, teď řekneme, nemáme. Tak řeknou, no jo, oni nemají ani kamarády. Nemají kamarády. A když jenom máme, tak bychom zase... Jsou na drogách. Tak jsou na drogách. Bylo to dost složitý teda. Jo. Ale třeba takový to, že si dáváte třeba večer skleničku, tak tam se to zapírá. To musíte... To... Se zapírá? No musíte, protože byste vypadal jak alkoholik. Že? Tam je otázka, dáte si večer skleničku a musí se napsat ne, protože jinak byste byl alkoholik. No jo. Takže já napíšu ano, že vypiju dvě deci a jsem bezdětnej. A můžu říct, ale to nejde. No. To nejde. A může se stát, že ta psycholožka řekne ne, vás jako nepustím dál a tam končíte. A to jste dělali ve Spojených státech? Ano. To jsem si myslel, no tak tam jsou v tomhle tom jako takový upjatý trošku. Jo, nebo docela se nás podusili, no. Jedna část testu byla společná, pak odděleně, pak v místnosti, kde bylo vedro, pak v místnosti, která byla vyklimatizovaná jako mrazák. Opravdu? A furt jsme přebíhali a furt jsme se nemohli jako soustředit pořádně, takže nás tak jako vytěkávali, aby jako asi odhalili. Tak byste to museli věnovat ohromnýho času, že jo, taky. Několik let jsme se připravovali. No. Opravdu? Jak dlouho vás? 3 roky. 3 roky. Plus? Plus. Platba. Ano. No tak, jako, já myslím, že i to samo o sobě je určitá garance toho, že ten člověk by to přece nedělal, kdyby to nemyslel dobře. No, oni by to poznali. To jako ty psychologové to dělají takový roky a takových párů jim prošlo rukama, že kdyby to někdo chtěl udělat jako srandu králíkům, tak je vyloučený z toho procesu. No ale tak zatím tohle je jedna z mála cest asi, co je tak tady pro český občany možná, ne? Ne, v Česku. Zahraničí, no, ano. A nebo si můžete adoptovat tady, ale je to ten proces prostě ne úplně rovnej, no. Jak ne rovnej? No tak, když byste adoptovali v Česku jako gay pár, tak doopravdy se posusovaný jako oba, to jsme říkali, že... Jo, tohle to. Tak to je, no. Ale pokud chcete jako nějakou etickou rovnou cestu, tak buď musíte mít v Česku strašný štěstí, že doopravdy najdete třeba někdo z rodiny, vám to dítě porodí, nebo tak. Jo, tohle to je problém. A pak jsou páry, který mají sdílený rodičovství a taky jim třeba funguje, že se najde lesbický pár s gay párem, domluví se, muž s ženou mají spolu děti, ať už jakoby přirozenou cestou nebo formou umělého oplodnění a bydlejí třeba ve stejném baráku a vlastně v tu chvíli to dítě má 4 rodiče. Jo. A pak teda 4 kapesný, což většinou říkají, že to je dobrý. Hned jsem se zasnil.